Hezký dobrý den, je sobota 19. prosince, zítra je poslední adventní neděle a tohle je posledních 1000 díků od Blaníku. Tentokrát jsme ve fakultní nemocnici Brno, která je obrovská, je to druhá největší nemocnice v České republice. Je tady více než 6000 zaměstnanců, 52 klinik a starají se tady mimo jiné o covidové pacienty. Tady jsou místní sestřičky Milada, Anička, Renata, která ráda mluví, jak se máte? Děkuji, dobře. Výborně. A také Marie. A hlavně mluvčí Veronika Placha. Veroniko, dobrý den. Dobrý den. Veroniko, co říkáte na 1000 díků od Blaníku? Není to nádhera? No, je to nádherný. Ty růže jsou opravdu báječný a já si myslím, že se to naše sestřičky zaslouží. Já mám na vás takovou prosbu, mohly by se dostat ty růže i k někomu jinému než k sestřičkám? Tím míním třeba kuchařky, pradleny a třeba zdravotnice, lékařky? Určitě to všechno zařídíme a moc rádi. Tak to vám strašně děkuju. Prosím vás, kolik už jste v nemocnici, ve fakultní nemocnici Brno, která tady má obrovský věžák, to jsem ještě nikdy neviděl v rámci nemocnice, kolik už jste tady ošetřili pacientů s covidem? My od jara do podzimu už nám tady prošlo určitě přes 900 pacientů těch covid pozitivních. Někteří byli i ve velmi vážném stavu, takže leželi na našich jednotkách intenzivní péče. My těch oddělení, které jsme měli čistě pro covidové pacienty, tak bylo určitě přes 10 a těch jipových oddělení bylo minimálně taky 10 asi tak před měsícem. A bojíme se, že se nám to zase vrátí. Prostě musíme nosit roušky a být ohleduplní, protože oni často jsou nemocné i sestry, že jo? Ano, občas prostě nějaká ta nákaza přijde, ani ne tak asi od našich pacientů, ale převážně od rodin. Až budou nemocné sestry a lékaři, tak bude skutečně nejhůř, tak si to pamatujte. Já vám, dámy, všem moc děkuju a ještě vám tady předám 20 vstupů na stezku koronamistromů v Janských Lázních v Krkonoších, tak si to Děkujeme. Užijte. Máte ode mě všechny CDčka k 20 letům Blaníku a 1000 díků od Blaníku. Tak děkuju moc krát, mějte se hezky. Děkujeme. Tak. Mějte se hezky a v pondělí předám předposledních 100 růží v letošním roce, ale tahle tisícovka, ta je prostě poslední, tak se mějte hezky. Yeah.